Um, tak jo, um, důležitý je teda, když se dostaneme k té, jak vylepšovat formu. Uh, tak uh, zmíním ještě to, co jsme říkali předtím, vím, že jsme to říkali předtím um, a taky se kolem toho nebudu dlouho točit, ale přijde mi důležitý to říct. Um, ta forma je důležitá, uh, pro někoho může být více, jako třeba pro mě, uh, pro někoho méně, jako třeba pro Rika, uh, ale uh, samotná vám jako nepomůže. že Když to bude jenom jako hmm. forma Uh, tak si myslím, že to nebude úplně moc fungovat. Co se týče formy, tak jenom abychom jsme věděli, jako o čem se bavíme, tak se bavíme prostě v různých alertech, v různých layoutech, bavíme se v různých předělech, jak tady máte, že když já teď hmm. udělám jako, jenom, že bych šel vlastně jako do svého videa, teda do svého videa, do svý kamery, anebo jako do Rikovy kamery, hmm. tak to jako Transičný, udělá nějaký jako předěl, přesně tak, ty můžete mít svoje, nebo můžete někde si půjčit, nebo dokonce si můžete některý zaplatit. Uh, alerty můžete měnit, uh, můžete je třeba dělat dokonce tematický, teď jsem koukal, že Samarka třeba udělala tematický alerty, jakože má měsíc pána v prstenu a docela to šlape i u ní a myslím, mm. že to je jako super, že to najednou vlastně jako je zase něco novýho. Uh, takže tohle to můžete dělat, uh, to jsou takové ty vlastně jako základy, které mám pocit, že pokud um, budete streamovat další dobu uh, a minimálně hitnete affiliate, Což dneska jako chytné je, kde kdo. To no, je extrémně jednoduché. Jako Takže to si myslím, že byste měli zvládnout okay. určitě. Um, tak ale začnete řešit právě Sabi a podobně a zjistíte, nebo my vám to teď říkáme, že když na člověka, který vám dává nějaký peníze, a to znamená, že vám dává vlastně jako i nějakou důvěru, ten stream na to nějak zareaguje kromě vás, tak je to vlastně jako super. Uh -huh. dá se v tom mít ale dál, dá se jít tak, že prostě jako by to můžete furtunit do nekonečna, jo. A můžete to tu tunit, že no. budete mít plně, po povídej. Ale no, se tomu dostanou, to tam a to. Je jako limit, řekněme, jako tak že pojď tak Než se ti to rozsype, že jo, kde prostě už je ty interaktivity tolik, že to vlastně odvádí pozornost jo. od celého toho streamu. Mm -hmm. Takže musíte mít nějakou hranici, jako kam až s tím chcete jít, jo. Přesně tak. Kdyby tam třeba lacak krom toho, dejme tomu, má tam nějaký jako Dostaneme se k tomu pravděpodobně, mm. ale máš tam nějaké efekty, jako třeba tu VHS, máš tam to mění, ty kravaty a podobné mm. věci. A teď si představ, že bys k tomu měl ještě na screenu nějakého jako raid bosse, jo? Kde by jako lidi podle toho, jak přitahují, přizazují, by ty měli HPčka svých konků. Měl bys do toho prostě figurky, které pobíhají po streamu dole, prostě po liště. Mm. Měl bys tam prostě, já nevím, miliardu dalších takových ja, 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 ravin? Jasně, jasně. Tak by to bylo maximum. Všechno pak ten stream je potom. Jako, no, jasně, jasně. Není to do nekonečna. je to. Do... Je to... Dobré dobrý, formě jako. Dobrý příklad je, že s tebou souhlasím, dobrý příklad je třeba týpek, z kterého si jako uh, beru hodně, a tomu se taky dostaneme potom, to trochu jako přeskakuju, ale hodně inspirace, on totiž uh, má zajímavý YouTube videa, který vám doporučuju, jsou vlastně dva lidi, za kterým bych šel, Harris uh, Heller, akorát on teď se přejmenoval svůj jako YouTube uh, channel a já jsem si tady vypsal, kde se jmenuje teď, akorát to nemůžu najít, vydržte mi chvilku, a to má totiž úplně jako jinak. do prče. Senpai s NPAI Gaming, uh, dáme to ještě tak do popisku a já to hodím za chvilku do chatu, uh, tak ten je skvělý a ten se ale um, soustředí víc na uh, hardware, ale občas i právě na tu interaktivitu. O hardwareu se budeme bavit příště, mm -hmm. to bude Riková parketa. Uh, tak týpek, který se jmenuje Naty. n u t, -T y um, Ten je hustý v tom, že je to, co Rick říká, Uh, že je, že prostě to je jenom interaktivita. A jenom mm -hmm. jako hustý originální věci. Fascinující taky je, máš vlastně jako pravdu, že jako když to přeženu a teď neflexím, beru to spíš jenom jako, že chci potvrdit to, co mm -hmm. jako je, je hustý, na YouTubeu na ně č, jako čumí prostě jako brda lidí um, a má stejné čísla jako já. Um, mm -hmm. To je hustý, jo, to je hustý, že prostě jako přesně, že najednou ty Uh, Interaktivity je tam jako tolik, že, uh, že ten, ten člověk jako trošičku jaksi uh, vymizí, takže s tím souhlasím taky samozřejmě. Um. Každopádně dostaneme se ještě k ním, a řeknu, jakoby, co, co, co já si třeba od nich beru. Ten na je skvělý v tom, že uh, i čeští streameři si jakoby, berou uh, od nich jako je. něco a uh, taky přeskakuju, ale uh, strašně mě štve, když lidi berou jedna ku jedný. To já už jsem, pardon, u sebe na streamu několikrát říkal. A, a uh, i když prostě oba dva ty streamery mám velice, velice rád, takže prostě, jako, prostě neberte to, jako, že tady hejtím ani náhodou by se nedovolil, ale uh, třeba Rob má, že dostane facku a to je jedna ku jední, to má taky na ty. A teďkon vlastně jako vítěz tváře Twitche Fluff, tak má, že když dostaneš Saba, tak má za sebou tiskárnu, z který vyjede Um, jako papírek, na kterém je to napsaný, a to je taky jedna ku jedný. Přesně tohle má taky Aha. na ty. Mm -hmm. A to trošku vysírá. A ještě víc se vysírá, když jako všichni ježiš, to je skvělý, ale vlastně jako je to jenom mm -hmm. převzatý jenom, s ničím navíc prostě. Tohle je věc, která se tady děje jako hrozně dlouhou dobu. A, jo, no. a začalo to vlastně na YouTube, víš, jakože mm -hmm. byly nějaký trendy v Americe, dejme tomu v, kolem roku 2000, 2005, který byly na YouTube jako trendy a najednou se tady rok 2007-2008 začnou objevovat a je to úplně něco nového a skvělého a neznámého. a skvělý koncept, který jste vymysleli a pak se podíváš zpátky o ty dva roky dřív, je to tak jo, no. je to tak, no. Ale, uh, ale já, je to... 2.16, to nebo takový věc, jako, data na jenom pochápu, jako čistě, jako... Ale uh, to je jakoby asi jiný téma, uh, o tom se třeba můžeme pohovořit hmm. někdy jako u sebe na streamech, myslím, že to sem tolik nepatří, ale jenom jsem chtěl říct na obhajobu i těch těch dvou lidí, že mám pocit, že to je, um, jako, problém nevím jestli jenom v Čechách, ale určitě v Čechách, jakoby nejenom na streamu, že já třeba jako je to... jako scenárista, tak mm -hmm. vidím, že prostě jako se televize. dělají seriály, mm -hmm. které jsou jenom vokopčený západní seriály ano. a vlastně nic jiného jako scenaristovi nechtějí, a mně to z duše sere, ale přesně to funguje mm -hmm. stejný styl vlastně jako i v těch jako jiných médiích, než je jenom Twitch, teď, prostě. Teď jsem to měl přesně na jazyku taky, <laughs> že to není jenom Twitch a YouTube, ale je to i jako ve velkým jako i televize prostě ty formáty, které fungují na západě, se s nějakým zpožděním dostávají k nám a berou to tady, jak je to úplně super úžasný, že jo? No, jasně. Vy s... tak. Superstar, když jsem přišla, že jo? První, jako tak všichni, wow, to je skvělý, ale bylo to prostě jako okopírovaný x let už zpátky, to bylo v zahraničí, že jo? Ty no, jasně, no, jasně. No jasně. Já třeba teď dělám, uh, už to dokonce asi můžu říct, ale vlastně jako pro, pro Primu, tak dělám jako uh, dramaturg dialogu, tak děláme něco, co se jmenuje dobré zprávy. Uh, a vlastně uh -huh. to je jako seriál, který je hrozně dobrý s Jennifer Aniston, jmenuje to Morning Show, akorát předělaný jako do Čech, jo, že vlastně to vlastně uh -huh. to, co jsem teď tady jako vlastně uh, odsoudil, tak vlastně na tom taky participu, abych byl přímý sám k sobě, ale je to živý, takže jako to je ten důvod. Um, co se týče té tý interaktivity, zpátky k tomu, tak uh, já jsem třeba zjistil během toho, co to jako dělám, že, je, že přesně je důležitý dávat bacha na to, Um, co tam ten člověk jako ten streamer má, uh, a případně, pokud třeba má něco nového, co ho baví, tak si třeba říct to je jako, jako rada, kterou já teď uh, dělám, že si řeknu, hele, tak teď tohle. Je to moc velký, je to hodně interaktivní, hodně to bude hrabat do streamu, případně do chatu. Do chatu je dobrý, když to je jako nehrabe nebo minimálně. A, hmm. a, pokud ano, tak se snažím většinou buď to třeba přemýšlet tím, jako jestli vyhodit něco jiného, anebo jak to zminimalizovat tak, aby to bylo jako málo krát. Že? Jsou takové krásné věci, říká yes se tam timeouty out, time a tím si můžete trošičku jako korigovat uh, za mě tu interaktivitu tak, aby se vám z toho právě nestával nějaký jako hel. A pak je dobrý, jak k tomu se dostaneme, mm -hmm. jako mít nějaký feedback, že jo, samozřejmě, buď to od moderátoru nebo od uh, diváků, jako jestli toho je už moc nebo ne. Uh, určitě s tím souhlasem. No. Jak... a i množství těch, řekněme třeba tajmovaných zpráv, které budeš používat do chatu, tak je to taky Pravda. nějakým způsobem omezovat nebo říct nějaký pravidla, jako když teďka byla, tak nemůže jít další hned zatím, nebo jo. Jo, jakože dávat jim třeba jiný věci. čísla, jiný minuty, že ať se ti třeba mm jako do chatu nenu tři zprávy za sebou, což taky jako, jako, úplně jako začátečnický, začátečnická poučka, protože tím vytapetujete vlastně jako svojí reklamou na různé vaše věci, mm. jako chat a není to dobře, jako vlastně mě by to štvalo mm. jako diváka, takže. Um, další věc, ale která je taková jako k zamyšlení. a já si myslím, že vlastně um, nemám odpověď, jenom vlastně to chci tady jenom skonzultovat jako že s tebou, mm. ale že je, že je vlastně na každém streamerovi, jak se rozhodne jako kde je, kde je ta hra um, různých těch těch vychytávek technických to znamená jak zlepšit mm -hmm. formu buď ty můžeš zlepšit tak, že to je jako tvoje forma to znamená ty ji používáš jako streamer um, a nebo je tam ta interaktivita kdy vlastně za určitých podmínek ty vlastně dáváš od toho ruce pryč a necháváš vlastně jako pilotovat um, diváky ten stream dva a proti tohle za mě třeba, třeba něco do čeho bych jako nešel já jako Není to o tom, že bych divákům nevěřil, ale mm -hmm. je to o tom, že já chci mít kontrolu nad tím, co jde ven z mýho streamu. Mm -hmm. A proto třeba nepoužívám tyhle ty věci jakoby ve svém streamu. Mm -hmm. A to, že tam máš jako to najednou to přepnutí kamery nahoru, že jo? nebo takovýho něco. Jo, to mám já, pro ano. mě by bylo docela jako peklo, když to tak řeknu, Aha. protože mi tady třeba leží jako pracovní věci na stole, že jo? jo, jo, jo. Nebo tady jo, jo. mám někde, mi tady leží třeba jako zbraně rozebraná. Nebo já si na to dávám, dávám. bacha. <laughs> Než začnu stream, tak třeba jako fakt se tady pojď prozlídnu a jako dávám bacha. A zároveň naštěstí mám mody, takže třeba já když, jako skvělý mody, takže já když... Um, třeba jdu něco koupit, jako, že jdu koupit novou hru, že se impulzivně rozhodnu, že to budu hrát na streamu, tak oni to vypnou. Uh, a já to v tu chvíli, vlastně, oni to vlastně v tu chvíli nemůžu používat. Kdybych náhodou jo. měl vytaženou kreditku, aby mi někdo jako jsou fakt v tom skvělý. Jo. Takže jako vím o tom, že to je nebezpečný, ale taky s tím tak nějakým způsobem nakládám. Jo. Že vlastně jako mě to baví na rozdíl od tebe uh, a, tebe chápu. A mě vlastně baví trošičku ten tril jako v tom, jako kdy mě v čem jako nachytají. Dám příklad, jako na mém streamu musím hmm. nosit kravatu, já z toho mám takový jako legrační trest. A, yes, yes. a, před streamem mám waiting screen, takže nejsem vidět. Jenomže když během toho přepnu té horní kamery, tak je ukázaná. To jsem jako, to jsem třeba nedomyslel. <laughs> se mi to přišlo mm-hmm. že řekl, tady všechno mám vytuněný, na stole není nic, ale neměl jsem tu kravatu a přijde mi, že to je něco jako hezkého pro ty, pro ty, diváky, no. mm -hmm. um. Tam si myslím, že každý streamer by si měl říct, uh, přesně jak říká Rick, jestli to chce mít vlastně jako víc pod kontrolu on a je vlastně jako on dělá tu show, anebo do jistý míry tu show dělají jako jeho diváci. Myslím si, že je dobrý mít to jako ne, ne na půl, to je můj styl, ale vlastně jako něco těm lidem povolit. Říkám, to mám já. Uh, mm -hmm. A myslím si upřímně, že ještě když nad tím tak přemýšlím, že když máš uh, ty, jako, ty formy, Um, víc v podobě nějaké interaktivity, která, mm, která je jako, že ty diváci s tebou jako reagují. Z mých zkušeností říkám, já to mám hodně rád, takže mě trochu berte uh, s rezervou a samozřejmě klidně pište sem komentáře nebo případně pod YouTube, budeme rádi, ale um, mám pocit, že uh, je to takový jako pořád vždycky osobnější, než když ty formy máš hodně, což ty nemáš, hmm. um, a je jenom tvoje. A mám příklad, jako by vlastně v výherce teďko, teďko tváře Twitche, a je skvělý, jsem hrozně rád, mimochodem, jako že to vyhrál, dál se o tom nebudu bavit, ale přijde mi, že ten má tak vytuněný stream, až vlastně, a, a není tam vlastně nic moc interaktivního. Všechno dělá on, přepíná kamery všechny on, dělá všechny zvuky on, až vlastně. Mám pocit, že on je velká osobnost, ale mnohem větší osobnost by byl, kdyby buď to něco z toho bylo interaktivní, anebo hmm. něco z toho nepoužíval. Protože ta forma ti vlastně potom začne jako přebíjet a zabíjet ten obsah. A vlastně, jo. když se na těm podívám, já teda na něj jako koukám od té doby, co byla tvář Twitche, takže jako já tam mám velký handicap, to se přiznám. Hmm. Ale vlastně o něm hovnovým a mám pocit, že yes, u, st je? u streamera, který by neměl tolik formy, za tu krátkou dobu zjistí mnohem víc, od je, co ho baví, proč to dělá. Jo, že mm -hmm. vlastně tak je moc daný ten důraz na tu formu, že vlastně je důležitý, to říkáme pro případně jako ostatní streamery, přemýšlet nad tím, že to může být cool, wow efekt, jenže ano. to jako by si myslím já, pak je důležitý, že um, máte méně času nebo méně prostoru na to, jak ukázat sami sebe. A to si myslím, že je důležitý na no ten Albachano. Mm -hmm. A no, přes, přesně, no. To ty... jako je jako přesně to, co jsme říkali, jako tou formou ten obsah nedožené, ne, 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 že jo, tě hmm. můžeš jako vylepšit, hmm. ale prostě ten obsah tam musíš furt mít, jako nějaký něco, co tvoříš, jako nějaký ten základ, na kterém stavíš. Kako, chápu, chápu. A ještě se ti přiznám, Riku, proč to mám já takhle, na rozdíl mm -hmm. od tebe, že já ten Twitch na rozdíl třeba od YouTube, uh, nebo třeba řekněme odkrotitelů draku, který jsou jako že mm -hmm. jiný projekt, kde jsme oba dva a jsou víc vlastně jako seriál, řekněme. Mm -hmm. uh, tak vnímám jako velkou možnost, že to vůbec můžu dělat. A protože jo. jinde to nejde. Víš, jakože v televizi to nejde, kde jako se živím tím. Takže vlastně jsem tak nadšený tou interaktivitou, že mi to přijde jako, že mám nový tool, s kterým si můžu hrát. <laughs> je to jako mm -hmm. hračka, která vlastně nerad bych jí měl v koutě nevyužitou, víš, takže možná... Já ti proto... rozumím, jak to myslíš, no. Já, já že tohle hraní mám u Airsoftu, že jo, No, jasně. každý máme někde to, kde se jako víc realizuje. No jasný. chápu, chápu. Já je, ten stream vnímám trošku jinak než ty v podstatě v tomhle tom. Mm -hmm. A pro mě ty nástroje kolem jsou věci, které jsou fajn, ale nesmí mi přebít jako ten stream jako takovej, tu komunikaci, to, co tam říkám, to jako ten obsah, který tam vlastně tvořím, který doufám ty lidi pořád baví, jakoby nějakým způsobem. Jasně, jasně, jasně. No já, já teď jsem nenarážel na tebe, ale vlastně trošičku ne, ne, právě ne, na toho flafa, to to... protože třeba i Rob, Rob mám pocit, že to má, uh, Rob to má taky hodně vytuněný, uh, ten, ten svůj jako stream, Rob Dice a Lot, ale mm -hmm. ten má vlastně víc interaktivní, si myslím, jako, jako mm -hmm. já, než jako Flav. A, a, funguje to, protože občas mu ty diváci z toho samozřejmě dělají hell, ale vlastně furt tam je ten rob a furt je to vlastně jako zábavný. Mám pocit, že uh, Flav je taky zábavný, ale víc to najednou začne vypadat jako televizní show, než vlastně jako by Twitchovej kanál, jestli mi rozumíš. Jako, že to vlastně je, jako je důležitý, já si myslím, že to jako není špatně, jenom je důležitý se nad tím zamyslet a pak jako vědět, že to tak děláte. Jenom proto ty vydám toho Aha. téma a proto jsou jako, že když třeba vytáhneme Krotitele, tak mh. Krotitelé jsou vyloženi jako televizní formát svým jo. způsobem, tak jak to děláme, který nemá téměř žádnou interaktivitu s divákama, jo. nebo naprosto minimální, a má jí spíš spíš jako formou jako dlouhodobých věcí, jako třeba hlasování a podobně, mh. ale nemá, nemá tu přímou reakci na to, dostaneme saba. A, a, my o tom vlastně vůbec nevíme, že jo? Protože my prostě děláme dál ten obsah, který hrajeme to D&D vlastně. Jo, jo. A to se vlastně děkuji, To jsme vlastně nahrál na jednu ještě důležitou věc, že vlastně i u, i, i u draků jsme dost často byli, <hým> asi pořád ještě jsme, ale my si myslím si, že už to máme docela vyřešený, ale byli vlastně v takovém tom pokušení jako ty jo, jsme málo interaktivní, na Twitchi jako funguje interaktivita. Což je důležité sdělit, že jo? Pokud prostě jako uh, a zrazuji od toho. Ale pokud chcete vlastně jako co nejvíc sabů, za co nejkratší dobu, tak ty interaktivní věci vlastně svým způsobem fungují. Jakože ano, do jisté míry, jako bejtěj z lidí, aby vám vlastně jako něco dali. Jenomže si myslím, že to... Otázka je dlouhodobosti Právě. toho, jak dlouho to vydrží. Jako, je to tak. spíš jako nárazová věc, ale nemá to ten stabilní tu základnu, která se postupně buduje. Přesně tak. No, která no. se dělá daleko spíš jako obsahem, než, než tou formou. Přesně tak, přesně tak. Takže jenom vlastně jako nad tím a tím taky přemýšlet, že interaktivita vám může jednorázově nebo krátkodobě v tomhle tomu pomoct, když to potom podpoříte dobrým obsahem. A, a nesoustředíte se na tu interaktivitu pořád, protože to je vlastně jako super, že najednou máte tolik sabů, když jste dali, že když Hype Train udělá mašinka, což mám já, tak prostě jako dobrý, um, tak, tak je dobrý, že se na to potom jako vysedete a dál ty věci netuníte, protože vám to v hlavě určitě jako dingne, jako Maria, to fungovalo, víš, a pak najednou mm -hmm. jako do toho dál šla, šla pešno. Um, tak, um, Důležitý je, jo to jsem tady říkal, um, co se týče teda toho Natyho. Um, já, co se týče dvou interaktivních věcí, co se týče vlastně formy, uh, co já vlastně jako mám, a chtěl jsem jenom jako zmínit, že pokud byste do toho chtěli jít, jako že už trochu pokročili, kromě právě toho layoutu, jak jsme se bavili, kromě těch alertů, což je fakt základ, který byste nějakým způsobem měli mít, a to má i Rick, takže to berte, že to je i pro vás vlastně neinteraktivní mm -hmm. streamery. Uh, <laughs> teď teď, teď, teď jste se jste to udělal, prd, teď jsem to vůbec nemyslel. Hodě. <laughs> prvý, první. Um, tak, uh, tak já třeba používám uh, dvě aplikace. Jedna se jmenuje streamer.bot. Uh, já mu tady asi možná mm -hmm. jako ukážu uh, rychlé webové stránky, kde si můžete jenom, uh, když tak jako je, buď to, já nevím, ctrl-c, ctrl-v, nebo si to prostě klipnout, nemyslím, města, mělo by to být teď nad náma. Uh, to tak je takováhle aplikace, v které si můžete um, prakticky jako všechno naprogramovat. Já moc programovat neumím, mám střední netotechnickou, uh, to je to jediné, z čeho já vlastně těžím, takže jsem, takže jsem fakt docela dost blbej, um, protože jsem hlavou spíš literát a stejně to jde. Stejně to jde a případně mm -hmm. mají úplně obrovskou, fakt skvělou podporu na Discordu, a která funguje tak, že tam má napíše třeba, já bych chtěl tohle a tohle a vůbec nevím, jak to mám udělat. A fakt, jako, že jsem úplně čuměl, že třeba do pěti, do deseti minut ti odpoví, jako jak bys to měl udělat. Um, mm -hmm. Takže vlastně potom, stejně jako ta další aplikace, kterou ukážu, tak tady vlastně jako ta vaše imaginace toho, co, co byste chtěli, aby se spustilo, když, je doopravdy jenom na vás. Vy si prostě můžete říct jenom jako, že co chcete, aby to spouštělo, jestli to je command nějaký, který dá někdo do chatu, jestli je to, že někdo dá nějakého saba donate nebo podobné věci, nebo jestli to jsou Twitch channel pointy, ty doporučuji používat, protože jsou dost nenásilný, mm -hmm. nechce to po divácích um, peníze, Um, a diváci vlastně to dostávají, když na vás koukají. To je taková nějaká jako hezká odměna. A zároveň velice podprahově říkáte, ale když tady budeš se na mě koukat a budu se ti líbit, tak si tady s tím budeš moc víc hrát. Takže jako pro mě je to spíš ta správná cesta, mm -hmm. jakoby i tímhle tím směrem. Um, minimálně jako tou většinou toho, co tady můžete třeba u mě měnit, potom kravatu na streamu a podobné věci, tak to je přesně přes tyhle ty Twitch channel pointy. Um, dají tam dělat různé podmínky. jo, Jakože vlastně i, i mezi těma dalšíma, jako když něco spustí někdo a někdo jiný něco, tak se stane něco jiného. A vlastně je to taková věc, že když vás to začne bavit, Uh, tak bych dal jenom bacha na jednu věc. Um, to by mohlo být problém třeba u nějakých jako streamerů, teď to nejsem vůbec blběl, ale jako ajťáků, který vlastně najednou uvidí takových možností, že se právě potom z vás může stát to, co říkal Rick, a to, co je právě třeba ten Naty, který je skvělej uh, a je to fakt jako můj vzor v té technické jako stránce streamu. Mm -hmm. Ale zahučíte jenom do toho a budete zase, a to zase není dobře řešit, místo toho, abyste byli občas go live, <laughs> tak budete řešit, jako jestli se vám někde vilne hezky lišta, nebo ne, což taky není jako dobře, jo, je dobrý jako vždycky za tou střední cestu. Um, takže tohle to mi dělá prakticky všechno, co tady jako se děje, jako že když někdo něco zadá a podobně, tak mě to nějakým způsobem um, funguje a dělá mi to jako různé věci právě na streamu. A další věc, kterou vím, že používám já a to samozřejmě, protože to, bych, to by byl divný, kdybych nevěděl, ale Bake uh, to taky používá, tak to je tahle z ta aplikace, ta se jmenuje Lumia Stream a ta si mm -hmm. myslím, že je fríčková, jo, ten, stry, ten streamer bot je frí, fríčkovej, prostě nic neplatíte mm -hmm. nikdy, prostě jako hotovo, tečka, open prostě. Um, ta Lumia, myslím, že je, je fričková jenom tak jako, že na hovno. Víš, takový že si dáš demíčko a ono ti to řekne, jo, skoro nic jo, jo. neumím, dvakrát ti bliknu tady s těma věcma a pak na to kašlu, to samozřejmě přeháním, ale něco takového. A, a pak se pak se musí něco platit, není to nic hroznýho, jestli se neplatí, tak je to něco kolem 3 dolarů měsíčně, když to zaplatíš mm -hmm. mm -hmm. ročně, tak to jako, není zase taková pecka. A vím, že mě to právě mění uh, tu kravatu. Díky tomu kravata třeba umí reagovat na saby a podobné věci. A vím, že Bake to třeba používá i dokonce na takový ty key light v uh, mm -hmm. Elgata. A vím, že tam má třeba jako flashbang, jako že mu někdo hodí no. a ne to dělá, pf, tak to vlastně taky mm -hmm. můžete přes tohle to dělat. Uh, a s tím se taky dá hrát už potom dál, že to může, můžete jednoduše třeba zmáčnutím tím tlačítka právě díky tomuhle, měnit si rychle náladu streamu a, a podobně. Může to být vlastně, může to být vlastně jako i neinteraktivní. Víš, teoreticky mm -hmm. teď to jakoby prodávám tobě, jenom záměrně, abych to jako ukázal divákům, ale <laughs> že, že to nemusí být, že vlastně když diváci něco udělají, ale pak se to dá dát do stream Decku hardware budeme řešit příště, takže ano. Stream deck pro vás, co nevíte, co je Stream deck, je to skvělá věc za mě, uh, tak uh, budeme se o tom bavit příští díl. Uh, tak se dáš do Stream decku a ty bys si teoreticky mohl sám jako měnit pár jako, nevím, úrovní Rozumím. světelnosti Rozumím. a podobně. Jasně, Zjednodušuje jasně. to práce jako streamer, ale není to něco... Já tam třeba může... mám jako ovládání světel, že jo? Já na Stream decku jako právě mám jako... Že Super, právě Aplikaci, Aha. ale mám tam prostě to Elgato je do toho automaticky napojený, budeme se o tom bavit to je příště, ale to vlastně je, prostě třeba jako ty máš s tím prostě takhle hejbat, jo, jako jednoduše. Já tam jako tyhle věci mám třeba. Jasně, Ale jasně. Ale většinou se dostanete k tomu, že s tím za stolik potřebovat, uh, nemusíte tolik hejbat, takže spíš tohle to si umím představit právě pro ty efekty, jako máte právě ty reagující na ty, no. nevím, saby, resaby a podobné věci, spíš než jako pro nastavování. Myslím si, že pro nastavování je to zbytečný tohle, to, protože mm -hmm. to si nastavíte daleko s nás, jo. Prostě reálně světelné podmínky se ti změní třeba dvakrát za den a ty si jenom upravíš to světlo, jo. když se koukneš, a vypadá to blbě, tak trochu přisvítím zleva zprava jo, a, a, doladíš to, ale nemyslím si, že to je nutný, jako pokud nemáš vyloženě věci, jako máš sebou tu kravatu z těch, z těch trojuhelníků no, se skládanou, že jo? M -m -m. nebo pokud nemáš nějaký jako světelný lišty, které jsou za tebou, jakoby, m -m. já tady na ně třeba nemám prostor vůbec, já to mám hrozně malinký, to studio, jo? kde no, jsem, m -m. to jako je vidět ve a, takže to ani nemám třeba kam dát v tohlensto, jo, takže... Já se je budu je to, stěhovat, to já jsem kurevsky krátě... zvědavý, jak tohle ukočíruju, až budu v novém studiu, mm. <laughs> takže jako to bude křižit. Je, je zapotřebí tohlensto si uvědomit, jako jaký vlastně máte možnosti i u sebe fyzick, no, fyzicky tam, kde streamujete, mm -hmm. a jako necpat na sílu něco do té scény, co tam nedostanete, jo, jakože... Vlas. Tak je podle mě dobrý ještě se dívat, že vlastně já, když jsem měl takový jako nápad, že jsem si řekl, hele, já bych chtěl asi něco s těmahle světlami. V té době to ještě vím, že jako třeba ne, ne, nepřemýšlel na tím vůbec bake, a vlastně přes Vánoce jsme oba dva jako s tím vyšli, jsem říkal, <laughs> a, ale, ale jako naštěstí to má jako jinak než já. Tak ale je dobrý, to jenom jako doporučuju, uh, i když třeba ty lidi neznáte, tak se buďte zeptat svého chatu, a moje rada docela dost jako dobrá, podle mě. Protože z mý zkušenosti většina diváků na chatu ví víc o streamu než já. Teď myslím ne o streamování, ale o streamu. Jako má nakoukáno více roz streamerů, protože to je nějaká masa. Mm -hmm. um, každý má různé jako preference a mě právě třeba pomohlo předtím, než jsem začal mít tuhle kravatu, tak jsem se nejdřív za A zeptal, jako jestli by to ty diváky zajímalo. Uh, předestřel jsem, co by s tím všechno jako chtěl. A pak jsem se zeptal, protože tady ty světla se na nanolív, to se budeme dál jako, pak ještě klidně řešit jako v háre. Hardveru. jsou docela dost drahý mimochodem hmm. a, a na stream jsou super, ale jinak jsou vlastně docela zhanusní. Uh, hmm. Tak uh, tak vlastně jsem řešil, kdo je jiný má, uh, jak je má na a co s nima dělá. Jo, a kdybych podle mě někde viděl někoho, ale to už je já a jako moje nějaký jako, mám pocit, ego, ale kdybych viděl, že někdo dělá něco podobného, víš, jako, že, mu, že mu to dělá v obrázky, nejenom, že to třeba, je, zablik, viděl jsi třeba detaila, zablik, jo, nebo tak? Jo, a to, jo, viděl. A tomu to právě jenom jako bliká, když dáš saba nebo dělá tak. Jako ale světla, dělá, no. dělá jako světla a dělá jako různý jo, jak když jo, tam teknul, tak. Jako barvou No, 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 ale není to, víš, jako, že když tady třeba jako mě, když dá někdo donate, tak to udělá dolar a podobně, jak mm -hmm. jsem mm řekl, dobrý. za mm -hmm. Nikdo zatím cestou nešel, jako, že si můžeš kreslit na to. Uh, uh -huh. Takže jsem cajku a zkusím to. Taky to byl pěkný paint, pak tady vymýšlet, ale to je jiná kapitola. Uh -huh. <laughs> ale chtěl jsem tím jenom říct, že za mě je dost dobrý se někde podívat. Uh, a mám to takhle vlastně už i ze scenaristiky nebo tak, že vlastně um, občas se mi stává, že mám. Mám radost, že jsem vymyslel něco originálního a najednou vlastně mm -hmm. to jako nefachá, že jo? takže jsem naštvaný a já tady jdu, já tady jdu sundat Lumiu, protože mi, pardon, protože mi čet objevil jako jednu věc, která funguje skoro vždycky a změnil mi ty četla a tě mě trošičku trolí helpo. Tak, dobrý. Um, to je vlastně všechno, co se týče, co se týče, jak vylepšovat formu. A pokud byste měli nějaké otázky k tomuhle tomu tématu, tak uh, klidně můžete, protože přejdeme dál a budeme vlastně řešit trošku jiný téma, jo, že pořád ano. je to vlastně streamer mimo stream, ale jdeme diametrálně jako odlišným směrem a nebudeme mm -hmm. řešit různé jakoby tunění tady těch jako věciček, takže pokud uh, byste se chtěli zeptat, tak klidně go for it, ať právě potom nepřeskakujeme. Uh, ty k tomu máš něco, Riku, ještě nebo asi nebo... No? Ne, já tohle jsem víceméně probral jako správně, těm programům jako takovým si myslím, že se ještě dostaneme několikrát, mm -hmm. jakoby tu interaktivitu třeba přes ty stream elements nebo streamlabs, no, který tam jasně. jsou, by ty softwarové, tak ty základní věci, jasně. alerty a podobně. Mm -hmm. Já si myslím, že se k tomu dostaneme ještě, jakoby ja, k tomuhle ja, tomu ja, ja. někde někdy dál. Jo, jo, a, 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 a chatbot a, a jaký, že jo, těch je taky jako tři mm -hmm. prdele a, něk, a každý má nějakou výhodu a každý má nějakou nevýhodu, jsem zjistil já a, a, ano. a některý může být voser a některý ne. A, a jakože být... bota u sebe nebo v cloudu ho mít, že jo? No, no. Já ho mám u sebe ty jenom ty proto, je. protože to má jako jednu feature, uh, můj chatbot vlastně, který je jako aplikace um, a to je, že protože jsem mega korporace, že jo, tak jsem vymyslel takovou feature, že vlastně v korporaci a v korporátu chodíš a máš píchačky, aby si zjistil, jak moc pracuješ. A Protože my hmm. jako nepracujeme, ale flákáme se, tak jsem chtěl udělat něco jako píchačky a ty jsou teď vypnutý, ale uh, přišlo mi to dobrý a vlastně to umí jenom ten chatbot. Um, a vlastně Já si nemysl... myslím, že to u mě cloudový, jenom je to o tom, že jsi nevěděl, co hledáš třeba. Asi jo, asi třeba jo. jo bude bude ještě, to to budeme řešit ještě jako s hasem, ale vlastně jako tohle je hmm. jedna věc a pak ještě jedna věc je, že potřebuji, aby na určitý komándy uh, mi rovnou reagoval zvuk nějaký. Um, mm -hmm. A to tak jako by bylo trošku složitější najít, takže zatím jsem u toho zůstal. Ale až se trošku odzevlim a přestanu prokrastinovat, uh, tak to je jedna z věcí, co bych chtěl změnit, protože je to další aplikace, která. Nebo to mi zajímá, co se o tom myslíš ty, ale já si myslím, že určitě cloudové řešení je vždycky lepší, protože je tam jako na, nastálo a je tam jako by default. A, a já mám pocit, že každou jeho... aplikaci, kterou pouštím, tak tím si zvyšu pravděpodobně, hmm. že se mi něco vysere, ne? během toho streamu. Jednak tohle z a jednak jako taky můžeš někdy streamovat ne sebe, že jo, mm -hmm. ze svýho studia. Můžeš třeba, já nevím, dělat i stream na telefonu, ale potřebuješ, aby ti fungovaly jako příkazy v četu. Jo, a jestli no, budeš mít jako fyzicky puštěný na nějakém počítači, tak máš problém, že? Protože to nepustíš nikde. Jasně, jako jasně, jasně, chápu, chápu. Proto ty cloudové vlastně aplikace mají daleko větší smysl na tohle z Jo, jo. Zareaguju jenom na Jakla. Ano. Ten říká a řeší, že vlastně je škoda, že naše, naše téma není komunikace s diváky jako streamerom mimo stream. Částečně to tady budeme mít, protože se budeme bavit o tom, jako jak na sociálky. Uh, mm -hmm. Což je určitý, určitý, řekněme, jako specifická komunikace uh, s diváky. Ale uh, asi chci jenom uklidnit, jakhle, že o tom budeme mít celou jednu jako kapitolu, jenom ano. o komunikaci s diváky, o tom, jak dělat, to je... jak dělat vlastně jenom srazy, abych... jak um, řešit mody, protože to je tak velký téma, že vlastně zase mm -hmm. bychom do toho chtěli. jít. Abych, abych jenom dovisitil tohle téma, tak my se bavíme o přípravě streamu jak by off stream, jo? to znamená práci na streamu, když není za play stream, ne no. o streamerovi mimo uh, stream, který řeší jak se bavit, jako, kam pojedou s lidma, kde budou mít sráz a co řeší s modama. Tohle je čistě o přípravě toho streamu, o té práci vlastně zatím. Mm -mm. Přesně tak. A zároveň, a zároveň třeba i to, co, jako jak, vyři, jak řešit vlastně svůj osobní život, tak to taky vlastně mm. plánujeme, že chceme mít jedno naše téma a velký je a moc se na ně těšíme a to taky dneska neprobereme. Protože to musíme Ale... nějak rozsekat na malý díl, jinak bychom tady byli 8 hodin a všechny bychom vás ubili nudou. Tak, jestli no. nic nemáte, a děkuji moc, jakhle, protože mimochodem, já jsem v tom tématu neměl srazy a akce s fanoušky uh -huh. a snad to udržím uh, myšlenku a uh, děkuji super dál. a vlastně si nám tím trošku pomohl, takže moc děkujeme.